Volební strana hnutí ANO v Kuřimi pořádala široké veřejnosti přístupné veřejné setkání s primátorem města Brna Petrem Vokřálem a ministrem obrany Martinem Stropnickým. Ten však přišel o chvíli později. Besedu moderoval Martin Janíček, který na úvod představil všechny přítomné významné osobnosti, včetně starosty města Kuřimi Dragosu Kalovského. Všechny příchozí potom přivítala v úvodu besedy předsedkyně místního sdružení Hnutí ANO Milada Májská. Beseda trvala více jak 2 hodiny a byla velmi zajímavá, neboť se do ní zapojili i mnozí příchozí z řad veřejnosti. Dovolte mi, abych vás já přivítala jménem předsedkyně místní organizace Kuřim zde v našich prostorách malého sálu kulturního domu. Tady jste si možná všimli jistě, že je vlastně téměř vyklizen a je před rekonstrukcí, kterou si zaslouží jistě, takže věřím, že se to zdárně povede a naše pak příští setkání už bude v nových prostorách. Rovněž bych tady chtěla teda ještě přivítat jednou pana primátora Petra Vokřála a nebudu dále víc hovořit. Myslím si, že nechám prostor zejména na teda besedu a na toto posezení s vámi a můžete se nás ptát na vaše dotazy, které vás zajímají. Primátor Petr Vokřál přítomným sdělil plány a využití evropských fondů nejen městem Brnem, ale že počítá i s celým regionem, jehož je Brno středem. Já určitě nechci dlouho zdržovat, nicméně ještě jednou děkuji za pozvání, je to fajn se setkat se zástupci nebo s obyvateli měst, které jsou na, řekněme, tom prstíku okolo Brna. Pro mě je to víceméně taková premiéra, takže já se velmi těším na tu diskuzi a nebudu proto dlouho zdržovat nějakými dlouhými řečmi. Nicméně samozřejmě, když bych měl vytisknout ty největší priority, kterými se město Brno nyní zabývá, tak z těch nejdůležitějších, které mohou mít vazbu na to okolí, přímé okolí, je programovací období evropských fondů, které už víceméně začalo, nezačalo, protože jsme ve zpoždění ne z naší strany, ale ze strany řídících výborů. Město Brno poprvé, Česká republika poprvé využívá takzvaného Institutu integrovaných teritoriálních investic, což je záležitost, kdy do těchto projektů bude zataženo nejenom město Brno, ale de facto celá metropolitní oblast, která dnes čítá asi 650 až 700 tisíc obyvatel a právě z velké části orientovaná tady tímto severním směrem. V těch projektech by mělo být několik záležitostí, zejména z hlediska dopravy, to znamená budování přestupních terminálů a tím napojení, ještě zlepšení toho napojení na integrovanou dopravu. Jsou tam projekty v oblasti životního prostředí, zejména v oblasti, doufáme, protipovodňových opatření a případně dobudování kanalizačních sběračů a čištění odpadních vod. V tom celém koridoru z řeky Svratky tady probíhá celkem intenzivní diskuze s ministerstvem, zda ano nebo ne. Protože tam jejich představy jsou trochu jiné než naše, ale my se snažíme bojovat za celý ten region, tak aby opravdu se podařilo sem dostat co možná nejvíce peněz v této oblasti. Z těch klíčových věcí, čím se Brno zabývá, samozřejmě mluví se hodně o takových věcech jako fotbalový stadion a Janáčkovo kulturní centrum, to jsou samozřejmě podle mého názoru velmi důležité a bohulibé věci. Na druhou stranu určitě těmi klíčovými investicemi do budoucna určitě bude velký městský okruh, kde se snažíme dohodnout s ŘSD co nejrychlejší postup, tak aby zejména to hrdlo, které si myslím trápí vás všechny, kteří Brnem projíždíte po Svitavské radiále dolů na Žabouřeskou, aby ta Žabouřeská se co možná nejrychle překlenula a dalo se normálně plynulým způsobem projet mezi ať už Královým polem nebo od Bystrce a výstavištěm a potom samozřejmě realizace
velkého městského okruhu od Tomkova náměstí až teda po D1 nebo napojení na D2. Tam je to samozřejmě časově daleko náročnější, tam to bude trvat nějakou dobu, zejména příprava, ale snažíme se opravdu tlačit na ŘSD, aby s tou přípravou se snažili hýbat co možná nejrychleji, abychom ty úseky nemuseli dělit na příliš dlouhé časové období, ale aby ty stavby na sebe navazovaly, abychom se v reálném čase dočkali toho, že se bude dát projet Brnem od severu na jih bez toho, aniž bychom stáli někde v kolonách, ať už za Židenickým trulem, anebo teda v těch žaboveskách. Neverending Story brněnské nádraží, které se vás také týká. Asi vnímáte, řekněme, některé ty mediální výstupy, které probíhají. Nicméně naposledy v pondělí proběhla velká diskuze v Praze na toto téma na SŽDC, kdy teda opravdu to SŽDC pokračuje v té přípravě té studie proveditelnosti tak, abychom v příštím roce byli schopni rozhodnout, respektive aby ministerstvo dopravy rozhodlo, která z těch variant je lepší a pokud možná bychom nebyli schopni jako město začít dělat kroky k tomu, aby skutečně ta rozhodnutí se začaly vracet do té realizační fáze. Bez ohledu na to, jak to rozhodnutí dopadne, jestli to bude varianta pod Petrovem nebo varianta u řeky, jak se ty dvě, řekněme, klíčové varianty nazývají, tak to bude trvat samozřejmě minimálně 10 let, než na to nové modernizované nádraží, moderní nádraží přijdeme. To je, co se týká dopravy. Co bychom velmi rádi prášili, je projekt, který se úzce dotýká této oblasti, myslím teritoriálně, a chtěli bychom nastartovat v průběhu příštího roku opět diskuzi o severojižním kolejovém diametru, který by měl výrazně zrychlit právě přesun z té severní části a časem napojení na nové nádraží plus teda vyvedení dopravy až směrem na jih. Otázka je, jestli do Chrlice nebo do Modřic, protože podle mého názoru velká část těch zaměstnavatelů už dneska je spíš v té modřické oblasti, ale to je věcí už další. Klíčové je, že jsme se dohodli s ministerstvem dopravy, že tento projekt začneme znovu uvádět do života, tak aby jednou do budoucna se dalo do Brna dojet i rozumnějším způsobem právě z těch oblastí mimo brněnských a nezatěžovalo to přes příliš toho automobilovou dopravou ty na centrální oblasti Brna. O půl hodiny později po začátku přijel i druhý pozvaný host, ministr obrany Martin Stropnický. Jak se ukázalo, bylo to pro diskuzi evidentně lepší, neboť se mluvilo nejprve pouze o tématu Brna a okolí zvlášť a současné migrační krizi a připravenosti vlády a bezpečnostních složek také zvlášť. Jestli bychom dokončili tu odpověď, než tady přivítám oficiálně pana ministra. Dokončíme. Po příchodu ministra Martina Stropnického, po krátkém přivítání pořadateli, první otázku položil on směrem k Miladě Májské, s kým se na této besedě tedy setkává. Já jsem se prosnul ve společnosti členů nebo sympatizantů hnutí ANO, anebo je to širší? Tak, já si v tuto chvíli vezmu slovo. Je to širší kruh, je to vlastně, jsou tady jak sympatizanti, tak členové hnutí ANO, ale jsou tady i občané. Jsem ráda, že jsou tady teda i vrchní představitelé města, pan starosta Sokolovský, pan místostarosta Holman. A vlastně měli jsme teďka diskuzi tady s panem primátorem ohledně nějakých takových témat, která nás jako Pořím Brno spojují a možná rozdělují, jaké jsou naše názory. A při té příležitosti jsme chtěli tady, aby i s vámi jsme třeba prohodili nějaká témata, která jsou v současné chvíli v České republice aktuální a žhavá asi a věřím, že tady přátelé budou mít jistě spoustu otázek na vás. Dobře, tak než si to rozmyslíte, že není nic horšího, než když člověk pumpuje z lidí dotazy, které nejsou,
Tak já vám akorát můžu říct z toho aktuálního, co by vás možná mohlo zajímat, že včera vláda schválila rozpočet, což asi je docela důležitá věc. V poslanecké sněmovně by měl, myslím si, projít. Samozřejmě, že opozice bude křičet, že při 4% hospodářském růstu snižujeme schodek pomalu, ale ono to není vůbec tak jednoduchý a tak přímý, jak oni to, řekněme, se snaží líčit, protože věřte mi, že většina těch rezortů je z těch minulých let hrozně podfinancovaná a za všechny, nebo ty, které jsou neviditelný opravdu na první pohled, a kde vás to v podstatě každý den bolí, je třeba ta doprava. No. Že se tady postavilo zoufale málo kilometrů dálnic za poslední léta a i silnic první a opravy silnic druhý a třetí třídy, všechny možné obchvaty a tak každý druhý město se dusí a tak. Čili ono je strašně snadný nám říct, aby jsme šetřili víc, ale my musíme dohánět resty, které jsou tam nashromážděný za spoustu let, kdy se takzvaně jakoby šetřilo. Ale to je jako když šetříte doma a řeknete si, že teda v únoru nebudete jíst. No. Tak asi takhle, tak potom v březnu sníte dvojnásobek, no, možná trojnásobek, pokud se toho března dožijete. A v té armádě je to velmi podobný. Ta armáda přišla, když jsem tam já nastoupil, tak za posledních 7 let zpátky přišla o 25% rozpočtu, což je jako v podstatě likvidační. No a když se k tomu připočte to, že to, co měla k dispozici, tak většinou utrácela způsobem, který v některých případech byl na hranici nebo za hranicí nějaký kriminality, do dneška nevyšetřený, tak to taky není Bůh ví jaká jako pozice. Takže najít v tom nějaký balans a do toho musím to říct, a nejsem žádný jako koaliční štváč, ale je pravda, že prostě náš hlavní přítel koaliční sociální demokracie má ty rezorty, které prostě stojí hodně peněz a že já si nevzpomínám na zasedání vlády, na kterém by některý z našich kolegů nepřišel s nějakým požadavkem. Takže ten tlak na ministerstvo financí je obrovský. Čili já to považuji za drobný zázrak, jak je ten rozpočet sestavený, protože my třeba za obranu dostaneme o v podstatě úplně přesně 4 miliardy víc, což je docela dost peněz, i na tu armádu je to dost peněz. Nemůžeme si stěžovat, je to 9% nárůst zhruba ve srovnání s rokem 15. Máme taky velmi slušný výhledy na rok 17-18, protože bez těch výhledů se nedá plánovat ten akviziční proces, ty investice, nákupy a tak dále, když se vysoutěží všechno, než se to vůbec vyspecifikuje, než se celý ten složitý proces, na který nesmí být stín pochybnosti, než se realizuje, tak to opravdu po 2 roky to nestihnete. Spíš to trvá 2,5, 3,5. A nemám se do toho odvolá několik lidí, kteří prohrajou v tom výběrovém řízení a můžete to zabalit. Děkuji, že jste mě vysvobodili. Diskuze, která trvala déle než hodinu, se však nesla v přátelském duchu s pochopením obou diskutujících stran. Hodně si diskutující vzájemně vyjasnili v této složité situaci. Největším přínosem besedy bylo, že k tomu veřejnost nepotřebovala zprostředkování médií, tedy ani námi. Vydržel hodně dlouho, protože nejste první politik, že kde mám možnost si takhle popovídat, třeba blíž. Tady nebyl žádný sociální. Jo, nejsem. Myslím, že jsem. Takže ten dojem aspoň u mě jste zanechal velice dobrý. To je od vás milé, já nemyslím si, že jsem odpověděl tak stručně jak bych měl. Je to strašně těžký téma, je ta migrace. No. Tak my vám děkuju za trpělivost a zase někdy. Určitě i my moc děkujeme.